Opravdové zločiny. Bubu, jsme tu zas. Bafy baf. Vám, že jste se lekli. No, to určitě. Poskočili ze sedaček všichni. Tak, je tu další díl opravdových zločinů. My jsme moc rádi, že jste tady spolu s náma. Doufáme, že ať už nás sledujete na YouTube, nebo nás posloucháte na Spotify, Apple Podcasts, nebo Whatever Podcasts, tak prostě, že vás to pořád ještě baví. Chtěli jsme vám říct, že víme o tom, že skončilo léto. Víme o tom, že jsme měli velký plány a už je opravdu ale dotahujeme a že pro vás chystáme spoustu nových věcí. Jako správný influencer by třeba řekl something is coming. Něco se chystá. Mám tu pár zajímavých projektů, ano, o kterých vám ještě nemůžu říct bližší informace. Takhle by to sdělili. A spousta z vás nám píše ještě, jo. Jsme to sdělili. Spousta z vás se ptalo. Ano. Tak se neptal nikdo, ale my to pro vás chystáme. To jsme chtěli říct, to je podstatná věc. Jo? Tak, numero uno. Numero dos je to, že už je venku La Casa de Papel, to asi víte všichni. To víme. Nám to teda bohužel vyšlo ve chvíli, kdy jsme měli úplně nejvíc natáčeního, takže nás ještě spousta věcí čeká. V tento moment, kdy to natáčíme, jsem neviděla nic. Chtěli jsme vám říct, že děkujeme vám všem, co jste přišli na křest knížky. A vy, co píšete, že jste to nestihli do Prahy 8. září, tak pro vás chystáme ty besedy, ty opravdu jako budou. Já vím, že to, ono to jako vypadá. Že to že jsou jako, plané řeči, ano. Ale to není pravda. Ne. A my řešíme ještě spoustu věcí my prostě, okolo. Ne. Říkali jsme si právě, že fakt si hrozně vážíme toho, že jste spolu s náma tady a že toho pro vás musíme nachystat mnohem, mnohem víc. Ano. A my jsme... Teď se všechno změní, protože my jsme všechno vždycky řešili i na dálku a když já jsem v Brně a Lucka je v Praze a máme na sebe vyhraněný třeba jenom jeden den, kdy musíme všechno stihnout, teď já furt dojíždím tam a zpátky, do toho máme i jiný práce, tak to bylo takový jako náročnější a všechno nám díl trvá, ale teď už to bude jinak a budeme spolu mnohem častěji. Jako takhle, století se nenaučíme, jo? Hele, já jsem dneska koukala na... Co na to koukáte zpětně, tak samozřejmě už je to jako pasé, ale koukala jsem na velkou cenu Formule 1 a jelo se v Holandsku, mm-hmm. jo? A vysvětloval tam moderátor Fibonacciho posloupnost. Mm-hmm. A je zajímavý, že jsem třeba schopná pochopit Fibonacciho posloupnost. Ale ne století. Ne, tak prostě je pořádku, ne. Nada. Jako vy nám to píšete a nejlepší, když začíná někdo od těch prvních dílů, kde to opravdu jako patláme se v těch stoletích, tak nám píšete jako ty rady a já to prosím vás opravdu, já to teoreticky to prostě chápu to, ale já jsem v podstatě jako když se Joey učí prostě francouzsky. To jsme v obě. Ale musím říct, zrovna předevčírem jsem si pročítala nějaký komentáře a hrozně mě tam rozčílil jeden, kdy jsme právě řešili to století. A ne ani tak jako rozčílil, ale spíš se mě dotkl a šlo právě o to, že jsme nějak zřešili to století a já říkám větu, prosím vás, a ne, že nám budete psát, ať se naučíme století, my to nechceme vědět, nikdy se to nenaučíme. A ten pán tam napsal něco ve smyslu, že si absolutně nevážíme našich fanoušků a že jste nám úplně jedno. A... Jo takhle, tak jestli jako potřebujete, aby jsme uměli to století, tak já se přihlásím na nějaký mozkový tábor na léto. Mimochodem, mozkový tábor padne ve filmu, to je tip. No. Ženy sobě, hraje tam Cameron Diaz a je to strašně vtipný a hraje tam i... Já nevím, jestli ten herec jmenuje, ale hraje Jaimeho ve hře o trůny. Já jsem hru o trůny nikdy neviděla. Jsi neviděla hru o trůny. Takový princ Krasoň prostě. Aha. A je to celý o tom, že se najde jako Cameron Diaz chlapce a zjistí, že, pozor, spoiler, chlapec je ženat. Mm-hmm. A osloví jeho manželka a tak nějak se jako spojí a je to strašně vtipný. A ta manželka právě říká, že se musí přihlásit na nějaký mozkový tábor. Takže jako takhle, pokud na tom lpíte, já to jako chápu, nejjednodušší návod je samozřejmě k tomu letopočtu, když je to 1921, přičíst jedničku a tím je to 20. století, já to jako vím. Ale když jsem pak v tom Eiffelu, tak to je prostě... To je úplně něco jiného. Ale jestli opravdu jako na tom lpíte, tak já se to teda naučím a přihlásím se na mozkový tábor. No a pojedu s tebou, zaplatíme nějaký dlouhý turnus. Ne, takže prosím vás, nekašleme na vás. Prodloužené jízdy. A nebylo to, že jsme to mysleli špatně, vy nás už, myslím si, vy, co nás posloucháte od začátku, nebo už nás posloucháte dlouho, tak víte, jakým způsobem se vyjadřujeme a chápeme se. Takže tak. Ano. A ženy sobě si teda puste, protože ne, to není ženy sobě.
Ne? Jedna za všechny možná. Vyhledejte Cameron Diaz Cameron a to, co Diaz, bude podobný to tomu prostě názvu. A je to strašně dobrý. Tak to vyberte. Ne, ženy sobě je o tom, jak se ta nevěsta pokladí v těch svatebních šatech. Podle aha. A to je taky moc dobrý. To je hezký svatební den. To je taky moc dobrý, když si nadělá do svatebních šatů. Dobře, tak. Přemýšlíš nad tím, jaký to je? Se nadělá do svatebních šatů? Oni, když vás zmáčknu do toho korzetu, tak vás to prostě zmáčkne, no. Se nedá nic dělat. Se nedá nic dělat. Ne, já jsem chtěla, já jsem přemýšlela, jestli chci ještě něco říct, ale asi ne. Můžeš ještě v průběhu se do toho. Asi, hele, asi už to nebudu teda dál protahovat, jdeme na to. Já mám pro vás příběh, který, já jsem byla hrozně překvapená, kam až jsem se jako posunula při tom mým jako... Hledání? Já mám v hlavě furt něco na výzkumu. Aha, ty jsi dělala výzkum. Já jsem se oblékla až tak? Jako laborantka a dělala jsem výzkum. No, mám tady pro vás příběh Kayla Brown. Kayla Brown byla žena, která v době, kdy se začal odehrávat ten náš příběh, pracovala v dializačním centru, bylo jí 30 let a na částečný úvazek navíc pracovala ještě jako uklizečka u realitního agenta ve Spartanburgu a byla zamilovaná do svého nového partnera Charlieho Carvera, který byl teda čerstvě rozvedený. Bývalá manželka Charlieho nesla těžce ten rozchod a dokonce teda podle nějakých svědků se jednou objevila i u dveří jeho bytu, jakože nezvaná a asi chtěla zpátky, nebo prostě tam proběhla nějaká jako konverzace. No ale 31. srpna 2016 Kayla s Charliem zmizeli. Takže na seznamu podezřelých právě figurovala i jeho bývalá manželka Nicole. Ona teda nakonec v tom zmizení prsty neměla, ale ukázalo se, že teda do vyšetřování docela zasahovala. Protože když zmizela, tak jela s tím Charliem, tak si napsala Nicole na Facebook, jakože budiš ti země lehká, nebo odpočíj v pokoji jako milovaný manželi, což je taky jako zvláštní a nebudí to úplně jako... To ne. Takový jako pocit, že bys jako nevěděla, co s nima je. Policii potom kontaktoval dokonce telefonní operátor AT&T, že mu volala žena, která se vydávala za detektivku a chtěla vědět, kde v době zmizení podle mobilních telefonů ten pár se jako nacházel. A ten člověk z toho AT&T prostě s ní jako komunikoval a říká, ale zrovna včera jsem mluvil s nějakým jako vaším kolegou, ona no to je jako v pořádku, to je kolega, ale že potřebuje jako vědět, ještě jako ona a on ji nějak jako nachytal na švestkách, takže ji řekl, no a můžete mi jenom vyspelovat jako jméno toho kolegy a ona, že to nějak jako pokazila a jemu to přišlo jako divný. A tak volal na tu kriminálku a nahlásil, že teda tady volala paní a zjistilo se, že to je teda Nicole, bývalá manželka Charlieho Carvera. Ale to prostě, tak to byla zvědavá ženská, no, tak třeba chtěla jít hledat, nebo já nevím. Ale nicméně neměla v tom prsty. 3. listopadu 2016 se díky signálu z mobilních telefonů ukázalo, že pár teda byl naposledy na pozemcích realitního agenta Toda Kolkepa. A když policie přijela k tomu pozemku, byl velice jako rozlehlej, takže hrál jako překvapený, že se tam chtěl jako porozhlídnout, jako ježiš, tak co vy tady jako děláte? A oni jako, že pátrají tady po těch lidech a že teda naposledy byli na jeho pozemku a ono tak jako dobře, tak a byl z toho jako evidentně jako v šoku. A našli na tom pozemku velký plechový kontejner, který měl na dveřích spousty zámků a to je prostě jak ve filmu. A přišli k tomu kontejneru a z toho kontejneru se ozývalo bušení. Takže zničili ty zámky, otevřeli ten kontejner a tam Kayla Brown, řetězy kolem krku, rukou a kotníků. A byla teda v dost, tak umíme si představit, že když zmizela na konci srpna a našli ji prostě v listopadu, že vypadala nějak jako. A říkala, že její přítel Charlie je teda mrtvý, že oni jeli za Todem za účelem sjednání si nějaký práce, že oni chtěli jako uklízet a on si prostě dal nějaký jako inzerát a oni se na něj jako ozvali a přijali se za ním teda domluvit a on, že toho Charlieho zastřelil, jí spoutal a zamknul ji v tom kontejneru. A dokonce policie našla na tom pozemku i hrob, který Charlie, ve kterým byl ten Charlie pohřbený a našli i vykopaný hrob, který byl připravený pro tu Kylu. Jo. A Kayla později vypověděla, že Todd se velmi rád poslouchá a chlubí se jako docela dost, že jí vyprávěl, že je sériový vrah, že už zabil jako víc lidí a bude zabíjet dál a navíc ho nikdy nechytí, protože je chytrý
A že kdyby ho náhodou zatkli, tak on má teda kontakty všude a z vězení se dostane prostě vždycky. A Kaylu prý unesla jako sexuální otrokyni, a že kdyby chtěl, tak by ji jako mohl prodávat dál, ale on teda nechtěl, takže si tam jako nechával. Každý den ji údajně odvezl do hlavní budovy z toho kontejneru, tam ji dal najíst a pak ji sexuálně zneužíval. A pořád dokola ji opakoval, že kdyby na něj jako policie přišla, takže by řekl, že Kayla zabila toho Charlieho, protože jako už s ním nechtěla být. A že to jako hrála na toho Toda, že s ním jako spala dobrovolně a tak, že jako chtěla jeho. A do toho kontejneru se taky předpokládám zamkla sama. Tak samozřejmě, to v rámci nějaký hry asi. Mm-hmm. A Kayla sama si teda údajně přála, že jako by chtěla, aby ji jako zastřelil, že tak to se asi můžeme představit, že tohle nikdo nechce asi jako zažívat. A hlavně to trvalo hrozně dlouho, když 64 dní to je hrozný. V kontejneru. Při prohledávání pozemku našla policie další dvě těla. Jednalo se o pár pohřešovaný od 19. prosince 2015, Johnnyho a Megan McGraw Coxiovi. A i ti přijeli za Todem kvůli práci. Takže on měl prostě inzerát, tady lidi se jako ozvali, přijeli. A tam je ale, víte, co je na tom nejhorší? To je přesně takový ten pocit toho falešního bezpečí, že vy tam jedete s frajerem. Takže nemáte strach, jako kdybyste jeli sami, nebo prostě s kamarádkou, tak jasně, furt dvě ženský jsou víc na ráně, ale jedete prostě s frajerem. A stejně... To je jako, abyste jako jeli na inzerát a měli bouchačku v ruce prostě, protože realitní, a on měl i prachy, chápeš, on měl jako, já se k tomu dostanu, ale on nebyl jako, že jedete na mítinu někam do lesa, do nějaký rozpadlý chatrče, jedete k frérovi, který má prachy. No. Tak, že si řekneme, kdo byl teda Todd Kolkep, jo, nebo kdo je. Mm. Narodil se 7. března 1971 na Floridě a vyrůstal v Jižní Karolíně a v Georgii. Jeho rodiče se rozvedli, když mu byly 2 roky. A jeho matka si teda brzy našla za svého manžela náhradu, ale s tím nevlastním otcem Todd neměl moc dobrý vztah a údajně teda dlouho žádal o to, aby mohl žít s tím vlastním otcem. Už od školky byl docela problémový. Je prostě... To je takový ten ukazatel, co má spousta těch chlapů od začátku, že už od toho školkového věku, jakoby týral ty zvířata, jo, projevuje ještě agresivní sklony a měl jako zájem o jakýkoliv sexuální obsah, prostě nějaký časopisy a tak, že to, co ty děti jakoby nezajímá v tom normálním věku, tak on už o to ten zájem měl. Jako dítě zastřelil psa, dokonce zabil rybičku bělidlem, že mě nalil nějaký bělidlo prostě do akvárka. Jak vás to jako, víš, jako, jak vás jako napadne... Není to úplně jako humánní smrt, když nalijete rybičce bělidlo prostě do akvárka. A on to jako udělal. Prostě. No je to zastřelení psa. To je takový jako, je to strašný, ale není to jako mučení, jestli mi rozumíte. Jo, jako, já to chápu, ale... No a počkej, a dokonce zamknul jednou kluka ze sousedství v psí boudě a smál se mu jako, že je teda pod zámkem, ten tam jako brečel a on se tomu jako smál, že stál u té boudy. A jeden ze sousedů ho popsal jako ďábla na řetězu, jakože opravdu v tom sousedství byl jako vyhlášený, že to není úplně jako dobrý. Ta agrese logicky postupem času teda rostla a jediná emoce, který byl podle svého otce schopný, byla agrese, takže 3 měsíce strávil v psychiatrické léčebně v Georgii, kde se pokoušeli s tou agresivitou pracovat, aby se mohli jako socializovat a být v nějakém jako kolektivu. V roce 1983 se Todova matka rozvedla i s tím jeho nevlastním otcem a on se nastěhoval do Arizony k tomu biologickému tátovi. No, jenomže tatínek ho naučil sestavovat bomby a vyhazovat předměty do vzduchu, takže ten dával synáčkovi jako moc dobrý příklad. A navíc k němu, v něm teda probudil lásku ke zbraním a ten Todd pak říkal, že ani ten vztah jako nebyl idylický, že tatínek byl trošku do větru, takže často střídal partnerky a na něj neměl moc času. Takže po čase žádal zase o vrácení k té mámě, když zjistil, že ten táta prostě lítá po všech čertech a někde prostě klátí holky a nic jako, co by pro něj bylo jako dobrý, mu nedává do toho života. 25. listopadu 1986 unesl tehdy 15-letý Todd o rok mladší dívku v Arizoně. Tam je pod pohrůžkou zastřelení přivedl k sobě domů, svázali, zalepili ústa páskou a znásilnili. Pak ji odvedl zpátky domů. A pustili s tím, že cokoliv řekne, tak že ji zabije její mladší sourozence. Takže holka se logicky bála, ale řekla to. Nakonec byl zatčen a obviněn z únosu a sexuálního napadení. A on při tom výslechu jako, já jsem četla v nějakém článku právě vyjádření té policie, nedokázal říct, proč to jako udělal. Mm-hmm. Že jako tvrdil napřed, že si myslel, že jí je 16, ale i tak ho to jako neomlouvá, že jí jako uneslo.
Ale pak se k tomu vyjadřoval nějaký jako vyšetřující policista, který ho jako vyslýchal a říkal, že z něj měl jako pocit, že chce se pomstit tomu tátovi. Jakože ten táta ten večer nebyl doma, evidentně, byl někde zase na šolichu a že on jako si řekl, no tak to máš za to, tak já budu jako páchat zlo a tím tě jako potrestám. Jo. Že z toho měl jako takovej jako pocit z té výpovědi. A on potom přijal domů, odvedl tu holku, že jo, pak přijel domů, uklidil tu zbraň tam, kde jako byla. On sám řekl policii, že byla jako rozbitá, takže vlastně ji jako nemohl oblížit, no a tak to ta holka nevěděla, že jo. A v roce 1987 se teda k tomu činu úplně oficiálně přiznal a byl odsouzen k 15 letům ve vězení, kde se podrobil taky psychiatrickému posudku. A pozor, ten ukázal, že Todd má IQ 118, takže to nebyl žádný blbec, měl jako vysoký IQ. Ale bohužel byl teda zároveň sexuální delikvent a byla mu diagnostikována hraniční porucha osobnosti, což byl ten problém. Že on byl jako hrozně chytrý a to je podle mě pro tu policii nejhorší možná kombinace, že není jako idiot. Jo. Takže může jako dělat promyšlený zločin, ale zároveň jako je nemocný nějakým způsobem, takže bude škodit jako těm lidem, že jo. To je jako vražedná kombinace doslova. Je to těžší soupeř, je to těžší soupeř, určitě. No a během prvních pár měsíců potom uvěznění se teda chovalo velice agresivně, ale že později z těch problémů ubývalo. Nakonec strávil v tom vězení celkem 14 let. V roce 2001 byl propuštěn a přestěhoval se k mámě do Jižní Karolíny. Ve vězení, a teď pozor, právě se věnoval studiu, získal bakalářský titul z počítačových věd. Bakaláře, jakože to není úplně jako... Po zabydlení v Jižní Karolíně začal pracovat tamní firmě v tom Spartanburgu, kde původně jakoby žili. A při práci se rozhodl věnovat studiu dalšímu a nakonec se stal bakalářem na univerzitě v Jižní Karolíně v oboru administrativa marketing. Takže Fred měl dva bakalářské tituly. Jakože, a já hrozně doufám, že už, jako ten, že už ten příběh bude končit a to se no, poučil. No ale my víme, že prostě nebude končit, že jo. Byl teda inteligentní a uměl se poradit i s tím, že byl evidovaný jako sexuální deviant a dokázal i přesto získat licenci jako realitní makléř a vybudoval si firmu, která zaměstnávala dalších 12 realitních agentů a fakt se mu dařilo, jakože vydělával cash. Udělal si taky plodní licenci a začal ty vydělané peníze z toho podnikání utrácet za pozemky a nemovitosti. A dokázali novináři vyslechnout i jednu z žen, která mu prodávala nějakou, jako nějaký pozemek. A ta ho popsala, jako, že byl jako hrozně divný, že on jako, to je takový to, když s tím člověkem jednáte, nebo já s to měla ten pocit, a něco vám na něm jako nesedí, že máte tu husí kůži, když s tím jako mluvíte. A ona právě říkala, že on jako hrozně často mluvil jako o zbraních. Víš, jakože máte zbraně rád a teď vy jste jako ženská, není to úplně jako, že byste chtěli jako tohle poslouchat. A pak navíc ještě, že teda měl takový ty jako uchylný ty sexuální narážky, no. Jako nevím jako konkrétně jaký, ale prostě se to úplně nehodí, jako no, že jste kupující. Přesně, když prodáváš pozemek nebo ho kupuješ, tak no, to má tak mít jako asi nějakou... nechcete, aby vám Fred vyprávěl nějaký prostě nechutnosti. A jeho kolega teda popisoval, že ho zarazilo, protože měli spolu kancelář, jak často Todd v práci kouká na pornografický videa. Že byl jako velký čuně. Ten se s tím jako nepáral. To, že, jako to, prostě... že na něj kouká doma, by nikomu nevadilo. Samozřejmě. Jo? Ale když sedíte v práci, tak není úplně jako ideální. Kolega koukat si prostě tam na porno. Kouká na porno. Je to takový jako zvláštní, ovádí to podle mě lidi trošku do rozpaků. Není to úplně jako košer. Svými nechutnými poznámkami byl to vyhlášený i v restauraci ve Flahouse v Reboku, kde už ho servírky, to jsem také našla v nějakých novinách, odmítali obsluhovat, takže on už tam přišel. Tak normálně vyšel z kuchyně ten kuchař a obsluhoval ten kuchař. To musel být hrozně prase. Jako s ním nechtěli ty holky přijít jako do kontaktu, že byl jako slizkej. Ah. Takže to musel být jako velký, velký nechutný. A jedna z těch číšnic byla Megan Megro Coxy, což byla jedna z pozdějších jeho obětí. Uh-huh. Jen tam jako by the way, že se nám to tak jako protlo. Potom, co byl Todd Kolkep ve vazbě za únos a vraždu Charlieho a Kaylee, tak začal při výsleších mluvit o takzvaných Superbike Murders, což byla v té době velice známá čtyřnásobná vražda lidí, kteří pracovali v obchodě se superbikama. A nebyla vyřešená v té době. A vraždy byly nevyřešený celých 13 let, protože policie neměla motiv, neměla žádnou jako stopu. Na pultu dokonce v té provozovně ležely i jako peníze v nějaký obálce, takže logicky nešlo o loupežnou vraždu. A najednou se
té policii při tom výslechu začal ten případ jako rozplítat, aniž by jako tušili, že se to stane. Protože on jim začal vyprávět, že si koupil motorku. Mm-hmm. Ten Todd. Ale neuměl s ní. Takže ji chtěl vrátit. Přijel do toho obchodu a oni se mu jako vysmáli, že ji zpátky nevezmou a že si z něj jako dělali legraci jako za to, že s tím jako neumí s tou motorkou. Takže on vzal bouchačku a všechny tam postřílel. A začal v zadní místnosti, kde teda zastřelil mechanika Chrisa Sherberta. Přímo v obchodě pak zastřelil Scotta Pondra, jeho matku Beverly Guy a Briana Lucase. A těm všem klukům bylo kolem 30 let. Týma mě bylo kolem 50, ale těm všem klukům bylo kolem 30 let. A oni mu věřili ve chvíli, kdy on řekl, že všechny jako odpravil ranou do čela. Což nevěděl nikdo, kromě té policie. A on to věděl. Takže cink, cink. A to přiznání k tomu vyměnil toto za možnost setkat se se svojí mámou. Takže ji pustili jakoby během té vazby za ním do toho vězení. A druhou podmínkou toho přiznání bylo ještě to, že mu povolej převíst nějaký jako peníze, nějakou částku na spoření, jakož na vysokou školu pro dítě nějakého jeho kamaráda. Jakože mu odvede nějaký peníze. Což je taky ten světlý moment, kdy si řeknete jako, no, tak to jde zase, nejsi tak špatný. No. Ale ne. Když policie pátrala na Todově pozemku, tak našla velké množství zbraní, ke kterým přišel nelegálně. A bizarní na Todově příběhu byla taky jeho internetová stopa, protože policie pátrala, co a kde koupil, že jo, aby měla co nejvíc důkazů. A zjistila, že nakupoval na Amazonu. Podle mě, jakože mě by zajímalo, jestli mě třeba Američani nakupovat někde jinde než na Amazonu. Víš, jakože když už teda chceš páchat jako zločin a nakoupíš si na to prostě věci na Amazonu, tak nejsi jako krytej profík. Každopádně nakupoval na Amazonu a on, kdyby jenom nakupoval, on tam nechával hodnocení těch produktů. Normálně psal recenze. Plátním. Strašně dobrý, počkejte. Psal pod pseudonymem Já a hodnotil jako klasický zákazník třeba skládací lopatu. Jo? Ke skládací lopatě napsal, že je super skladná, můžete ji mít ve svém autě kdykoliv připravenou na zakopání těla. A nikomu to by si nepřišlo, jako kdy hodnotí lopatu, že s ní zakopíš. A tak jako může to, takhle jako ono ve finále. Mě bych to jako brala jako kdyby humor. Kdyby si někdo zkontroloval komentáře, co my jako řešíme po Instagramech jako zločinožrouti, tak možná by jsme taky byli podezřelí. Ono jako my to bereme jako srandu. Tak se lidi řekli, hele, tady je týpek vtipnej. Pod sluncem, pod svícnem největší tma. Takže týpek nebyl vtipnej, ale on jim opravdu použil na zakopání těla. Pak tam hodnotil třeba visací zámek. Jo? A k tomu napsal, že jich má na kontejneru 5 a nikdo je nepřekoná. Takže když do toho koníku někoho zamknete, tak on tam zestárne. To si děláš srandu. To napsal to dík prostě na Amazonu. Celkem na tom Amazonu napsal 140 recenzí. Kromě zámku, karabin a zbraní hodnotil třeba hračky pro psy, hudbu anebo DVDčko Walking Dead. To mě přestyl. To jsme viděli. To mě přestyl. No každopádně svojí mámě teda na návštěvě v tom vězení přiznal, že má na svědomí teda ještě mnohem víc obětí. A když se ho zeptala, kolik lidí má na svědomí, tak odpověděl, že nemá dost prstů. Mm-hmm. A nevím o tom, že by mamce nějaký chyběly. Mm-hmm. Takže víc než 10 by to jako odpovídalo. Začal třeba tvrdit, že vražil i v Arizoně, takže policie začala pátrat a to je zase přesně ten moment, kdy vy to nesmíte jako podcenit, takže začnete pátrat a teď toho času, těch lidských zdrojů prostě nesmysl. A začali pátrat teda ve starších případech napřed mezi lety 83 a 86, když žil Todd se svým tátou. A další pátrání probíhalo potom od roku 2001, když se přestěhoval po odpykání trestu do Jižní Karolíny. Z toho pátrání vyplynulo jedno jediný nevyřešený trojnásobný zabití ve spořitelně Blue Ridge. Ale tam se nepodařilo jako ty vraždy spojit s tím Toddem a i on sám řekl, že tohle jako neudělal. Mm-hmm. Což si jako myslím, že když už by se chtěl přiznat, už to řekne. Nicméně, jo, on sám teda pořád dokola jako opakoval. Myslím si, že musel být dost otravný už potom s tím, že toho má jako na svědomí víc a dokonce psal i nějakým místním novinám, že má teda na svědomí víc činů a policie teda netuší. Nakonec byl obviněn ze čtyřnásobné vraždy v souvislosti s tím případem v Česní, což byl ten Superbike Murders, z únosu Kelly Brown a na seznam obvinění mu pak přibyla taky vražda Charlesa Kervera
a těch manželů Coxových a neoprávněný držení zbraní. 26. května 2017 se Kolkeb přiznala k těm 7 obviněním z vraždy, 2 únosům a 1 sexuálnímu útoku. Nakonec byl odsouzen na 7 po sobě jdoucích doživotních trestů bez možnosti podmínečného propuštění. On totiž, jak jakoby se přiznal, tak zase to je klasická plea deal a vyhnul se trestu smrti. Hmm. Pořád tvrdil, že spáchal ještě další 2 vraždy minimálně, což se ale teda neprokázalo. A v současné době je uvězněný v nápravném zařízení Broad River. A teď ty zajímavé věci. V roce 2018 proběhla aukce předmětů Toda Kolkepa. A výtěžek z té dražby měl jít pozůstalým po těch obětech. Logicky si pojďme říct, že tohle kdyby probíhalo u nás, tak jasně, že se draží dům třeba Radovana Krejčíře. Ale asi nikdo z nás jako nemá ty míče, co by jako vysypal za ten barák. Ten už je napůl schořelej, takže jako nic moc, jo. Ale pojďme se bavit o tom, že když by se prodávaly věci, ale i drobnosti z baráku nějakého vraha, tak my, mantáci postižený, tam já jsme nastoupení, že jo. Počkej, ale tam byl princip v tom, že abyste si to mohli koupit, tak oni v té Americe jedou, to je jako válka skladů, že jo. No. Otevřeš, prohlídneš, přihazuješ. Že ty lidi se na to jeli podívat, což je jako, teď si představte, že vás někdo pustí do toho baráku, já teď se mi rozsvítili oči, až jsem se, teď jsem se, přátelé, začala sama sebe bát, toto je moment, kdy jsem se začala sama sebe bát, ale že se jako můžete podívat do toho baráku a oni na to byli připravení, takže říkali právě, aby tam nejezdili tady ty nadšenci typu jako zločinožrouti, co si přijdou podívat jenom na ten barák, takže jako tam pozvali jenom ty seriózní jako kupce. Jo. Jo, ale tím, že se dražily třeba nesmysly jako knížky, tak vždycky můžete být, přátelé, tam si koupit knížku, chápete? Už by tam byla ta fronta. Já se právě vidím v té frontě. Já taky. Je tam všichni stojíme nastoupený, protože všichni potřebujeme něco z domu, Toda Kolkepa. No, mělo se tam dražit přes 500 předmětů z osobního vlastnictví. A dražily se třeba umělecký díla, zbraně, čtyřkolka anebo knihy. Nejdražší prodanou položkou byla čtyřkolka Yamaha Grizzly, ta se prodala za $3,200 a pak se třeba prodala sbírka 8 solárních panelů, ta se prodala za $530, ale bacha. Vydražily se i boxerské rukavice a boxovací pytel. Ve sbírce jeho knížek byly kriminální thrillery, knihy o seberozvoji, takže on na sobě ještě pracoval. Mm. Achtung. A romány Johna Grishama. Jedna z kupujících si třeba odvezla 3 sudy na dešťovou vodu za $21. A ona řekla novinám, že právě jí láká ta myšlenka. Mě to úplně jasně kam to nebyly sudy na dešťovou vodu. Ona říkala, já je budu mít na dešťovou vodu, ale hřeje mě jako ta myšlenka, že v tom mohly být mrtvoli. Jsme strašně zvrhlí. Jsme? My jsme prostě banda úchylů. No, podle mě... Myslím, že já nevím, jako, tak je to legrace samozřejmě, jo, nadsázka, obrovská, ale jako lidstvo. První věc mě napadlo tady tohle, no, když řekla sudy na dešťovku. Jasně, že jo, a čo ty sudy a já na dešťovku, jo, no tak jasně, že jo, bábo. A ona to tam pak právě, tam cetujou nějaký místní noviny, jakože, třeba v tom byly mrtvoly, jako není to prokázaný, ale můžu to vyprávět návštěvám, rozumíte? To no a potom si tam nakoupila dokonce Gwen Raven, což jméno není jako úplně důležitý, ale je to sousedka Toda Kolkepa a celých 30 let bydlela naproti tomu jeho pozemku a říká, no tak do prčic, bydlím tady celý život, koukám na ten barák, že on tady nějaký pátek bydlel, no tak si půjdu něco koupit. Takže ta si prosím vás vydražila knihy a vázu. Je. Je. Takže sousedka si odnesla knihy a vázu. A pak tady máme, jak to jako pokračovalo s Kaylou Brown. Ale ještě než se teda vrhneme na tu Kaylu, tak tady mám jeden z tamních novinářů v tom Spartanburgu, tak vydal citáty toho. Citáty. A Todíček byl docela vtipný, jako, že je to teda frankweberautor.com, kdybyste to chtěli úplně, jakože odkud jsem to jako brala. A ono to jsou jako slovní říčky, jo. Viděl jsem vina, a on se píše jako vin, že wine se píše wine, že jo, tak jako vin, jako víno. Jízda hrozný. A povídá mu, to musíš ještě počkat, člověče. Jo. Chápete? Chápu. A nebo, teď vám se to hrozně blbě překládá, no, jasně, třeba, no. Mám rád šampony pro objem, jakože volumizing, protože moje
vlasy jsou quiet. Aha. Jo? Já se to chápete, ano. Chápete mě, jakože... Pobírám. Ono se to hrozně blbě překládá v té angličtině. Ale v té angličtině to je jako vtipný. Ale snažil se být vtipný. No ano, a teď tady máme ještě citaci. Koupil jsem si koblihu. Podle mě, já takhle, zase by se samozřejmě nabízelo, že se Bechinková pustí do politiky. Jo? A zase si tady podkopu prostě tu laťku a podržu si tu větev. Ale ne. Tentokrát ne. Já to nechám bez politického komentáře. Všichni budete vědět. Koupil jsem si koblihu. A muž se mě zeptal, jestli potřebuju účtenku. Ten má příběh jako z Českých luhů a hájů. Řekl jsem, člověče, musíš mít nějaký skeptický přátelé. Nedokážu si představit scénář, kdyby se mě někdo zeptal, máte k té koblize papíry, můžete dokázat, že tento koblih je váš? Nepotřebuju potvrzení o koblize, člověče, dám ti peníze, dáš mi koblihu, konec transakce. Nepotřebujeme do toho vnášet inkoust a papír. Tak to je ale... Tak asi víme, koho by nevolal v říjnových volbách, ale... To je fakt dobrý. To je dobrý. Jako kdyby Tot nebyl takový vrah, tak by Tot byl třeba podle mě dobrý kámoš. Jakože přijde mi vtipnej. Mm-hmm. Každopádně, jdeme na Kylu. V letě roku 2018 přiznal soud Kyle Brown odškodné ve výši 6 milionů dolarů, který mělo být vyplaceno z majetku Toda Kolkepa. Ona na něj podala civilní žalobu. Za psychickou i fyzickou újmu a ztrátu chuti do života a požadovala úplně původně 360 milionů dolarů. Což je to dost, ale dolů může žít vždycky. Takže dostala 6 míčů. A asi si ji nedivíme, ale když na to máš jako nárok, tak ježišmarja, stála bych ho o všechno. Přesně, to je úplně to nejmenší, co může z toho mít. Bohužel, mám trošku pocit, že ta Kayla, to je prostě jak v nezvratném osudu, jo. Vás unesou prostě s vaším klukem. Kluka zabijou, vy to přežijete, je to strašný, jste prostě v kontejneru, někdo vás tam 60 dní znásilňuje, vy teda vyhrajete prachy a říkáte si, tak mám to za sebou. V únoru 2019 ztratila Kayla svýho snoubence Adama Masona. Ne. Zemřel na zranění způsobený nožem, jakože byl pobodaný. Ale pozor, oni to uzavřeli jako sebevraždu. Já jsem o tom nic nenašla. Jak jsem nakoupila, tak prodávám. Dobře. V červenci 2019 byla Kayla a její tehdejší přítel James Moore obviněni z domácího násilí, ke kterému mělo dojít při domácí hádce, že se nějak seřezali. Mm-hmm. Podle všeho, ona teda, oni jako nenajdete nic, což se nedivíme, by měla mít teda novýho partnera a měla by mít i dceru. Mm-hmm. Takže God bless prostě Kayla. A snad si žije dobře, ale jako v ten moment, jakože vám zastřelí nějaký pošuk prostě kluka, vy si najdete novýho a ten umře a řeknou, že to je sebevražda. To je hrozně moc neštěstí na jednou člověka v hrozně krátkým časovém intervalu. Ono už podle mě ztráta jednou partnera musí být jedna z nejvíc bolestivých věcí, to je věc pro mě úplně přečerná, ale stát se to dvakrát. Pane bože. No je to jak nezvratný osud. Ne, to fakt je. Prostě to čtete a říkáte si, ne, to prostě, proč jako, proč? Hmm. To tak vypadá, no. No tak doufejme, že Kayla... Že si jí vede dobře. Jo. Moc bychom jí to přáli. Tak. Moc. Dostatečná. No ty mláho, to teda. A to jde ty schoř v pekle. Jsi si vtipnej, ale schoř v pekle. Přesně tak. Všichni, co lžou. No. Schoř v pekle. A já mám vrahounka taky. Víte co, ne vrahounka jako jednoho, ale mám v podstatě takový vraždící pár. Někdy se jim přezdívá takový novodobý Bonnie a Clyde. No. Takže já to budu mít dneska sériovýho vraha, nebo jestli chcete sériový vrahy, ale já jsem tady už párkrát nějaký páry měla, co vraždili a jak moc dobře víme, tak většinou to bývá tak, že je tam ten jeden hlavní aktér a ten druhý je spíš takový komplic, což bude přesně v tomhle případě. A hlavním aktérem teda tady tohle příběhu je Charles Raymond Starkweather. Ten se narodil 24. listopadu roku 1938 v Nebrasce a teď dobře poslouchejte, co se týče jeho života, jo? On žil se svojí rodinou v klidném městečku, městečko se jmenuje Lincoln, měl 6 bratrů a 1 sestru, takže pocházel z velké rodiny. Každopádně živit 10 členů není rozhodně žádná sranda, to podle mě i v dnešní době, natož v té době. A ta jeho rodina samozřejmě neměla moc peněz. A teď pozor, ti rodiče tak se snažili za každou cenu svoje děti zajistit, takže on vyrůstal
v milující rodině. Maminka normální, tatínek normální, žádný násilí, žádný alkohol, vycházel se sourozencema, naprosto ideální dětství. Takže nic špatně prostě. Nic špatně. Zvrhlo se to až později, k čemu se jako dostanu. Takže se snažili nějak tu rodinu zajistit. Co se ale týče maminky, tak ta byla hlavním tahounem domácnosti a pracovala jako servírka od rána do večera a byla teda zároveň i milující matkou, stejně jako jeho otec. Ten teda taky pracoval, kde se dalo, ale on byl vyučený tesař, ale on měl artritidu a měl to hodně rozsáhlý a nemohl vykonávat tu svoji práci tak kvalitně, jak by potřeboval, tak spíš bral cokoliv jiného, nějaký brigády někde na stavbě nebo pomáhal, že někde dělal nějakého dělníka a podobně, ale taky se snažil. I když si teda ta rodina nežila na vysoké noze, tak i sousedi to popisují tak, že byli šťastní, protože měli jeden druhýho a i ty děti, jak jsem říkala, tak mezi sebou hezky vycházeli a byla to prostě taková typická rodina dělnické třídy. Pokud jde o Charlese, takže dětství bylo hezký, důležitá informace. Byl to normální kluk, měl klidnou povahu a ti, kteří ho znali, tak tvrdí, že ten Charles byl prostě vychovaný a hodný dítě. Doma pomáhal rodičům, snažil se se vším pomáhat, cokoliv jste mu řekli, tak prý jako udělal. A jsem si říkala, jestli opravdu čtu životopis sériového vraha. Asi takhle vám to řeknu. Všechno se změnilo. Všechno se změnilo v jeden moment a to byl moment, kdy nastoupil na školu. V té škole se stal totiž terčem šikany od svých spolužáků a bylo to teda jak z toho důvodu, že pocházel z chudých poměrů, tak měl vadu řeči a měl nohy do O. A děti jsou zlí a děti ho brutálním způsobem šikanovali. A během těch školních let tak se z něho stal samotář. Kamarádů moc neměl a spíš se tak nějak všem vyhýbal a rád zabíjel čas čtením komiksů a v podstatě neměl žádný kamarády. Takový to dítě, co prostě sedí v rohu třídy úplně na druhé straně a někdo se s ním nebaví. A právě, když četl ty komiksy, tak ty komiksy v něm vzbuzovaly pocit toho, že si představoval, že se z něho jednou stane superhrdina a on to všem těm tyranům natře a pomstí se jim. To byl prostě jeho sen, aby se tohle stalo. Během toho, co ho šikanovali, tak se v něm samozřejmě hromadil všechen ten hněv a někdy to prostě už muselo prasknout. Já jsem se taky dočetla něco o tom, že někdy i už na ty svoje spolužáky zaútočil, že byl pak jako začal být hodně agresivní. Ale není to, že ho omlouvám, ale myslím si, že když přijde neposkvrněný takhle dítě jako do školy a nedokážu si to představit, já jsem díky bohu nikdy nebyla obětí šikany, ale už jenom nějaký drobný věci, které známe to všichni takový, tak vás kluci otravují na základce, nebo nějaký závistivý a zlý holky, tak už jenom to si pamatuju, že ve mně vyvolávalo hrozný pocit jako úzkosti a necítila jsem se dobře a to nebyla žádná šikana a nedokážu si představit tady tohle zažívat, takže to se jako nedivíme. Začal teda být hodně agresivní, začal se bránit a stal se z něho takový drsňák. A dokonce z něj některé ty děti na škole měly strach, takže se mu začaly vyhýbat, takže on to ten Charles úplně otočil. Po té škole tak nastoupil hned do práce, pracoval jako popelář a díky tomu, že se pohyboval díky té práci i v lepších čtvrtích, kde žila střední a vyšší střední třída, tak se mu to hrozně zalíbilo a on si hrozně představoval a vizualizoval, že třeba jednou bude taky takhle žít, ale pak ho to zase přešlo ta představa, protože si uvědomil, hele, ty tady jezdíš na popelářském autě, ty nikdy v životě nic nedokážeš, takže v podstatě to vzdal hnedka na začátku. Někdy právě tady v tu dobu, kdy dělal toho popeláře, tak potkal svoji životní lásku. Byla to Carol Ann Fugit. Pokud jde o jejich seznámení, tak je to celkem úsměvný, protože Charles původně chodil s její starší sestrou a oni se pak rozešli a on si všiml té Carol. A jí bylo v té době 13, jo? 13 a tomu Charlesovi bylo 18. Počkej, a počkal se na ní, anebo v té době toho chození? Ne, oni se rozešli s tou ségrou a pak si vlastně všiml toho, že má i hezkou 13-letou mladší sestřičku, takže začal chodit s ní. Takže nečekal. Nečekal, takže takhle to bylo. Byla to teda krásná mladá holka z duší rebelky a ona se ráda zajímala o starší kluky, což chápeme. Teď ten Charles byl takový jako bad boy, tak to taky přitahovalo, ale více teda zajímala o kluky a o zábavu víc než o školu, na školu celkem kašlala a na čem
podle mě ale není jako nic neobvyklýho, kdo nějakou dobu nekašlal na školu. A pokud jde o ní, tak co se týče jí jako rodiny, tak nepocházela samozřejmě z tak chudých poměrů, jak to měl třeba ten Charles. Ale ta rodina nebyla úplně dvakrát nadšená, že zjistili, že chodí právě s tím Charlesem, protože moc dobře věděli, že je zaprvé z chudé rodiny, což se jim nelíbilo a chtěli pro svoji dceru něco lepšího. Ale mohli si přát cokoliv, ale stejně to bylo naprosto zbytečný, protože ti dva se do sebe šíleně zamilovali. Ale jakože šíleně, že bez sebe neudělali ani krok. A tohle je podle mě výjimka, když jsme tady řešili ty páry, co spolu vraždili, když nebudu brát Bonnie a Clyde. Aha. Tak většinou to třeba bylo tak, že ten chlap nebo ta ženská zmanipulovala toho druhého a byla to spíš taková láska, že tě zmanipuluje a jenom toho druhého využíváš. Ale v tomhle případě fakt do sebe byli prostě zaláskovaní. Jo? Charles si dokonce upravoval práci podle jejího rozvrhu ve škole, aby spolu mohli trávit co nejvíc času. A vtipný teda je, vy když se podíváte na jeho fotku, já nejsem to všechno četla, tak jsem si vybavila Jamesa Deana, když se na něj podíváš. No, vypadá jako taky rebel bez příčiny. Já jsem, protože když jsi se mě ptala, jestli jsme ho dělali a posílala mi Barča právě fotku, tak jsem si říkala, no, to, já jsem v tom jako cítila, že to bude prostě love story, protože jako vypadal dobře, no. Má, jako fakt tam ty rysy má, no a on se taky cítil. On se taky cítil a začal si ve své hlavě představovat, že je jako fakt James Dean, což tu Carol to samozřejmě přitahovalo, protože ona měla pocit, že chodí s Jamesem Deanem a ten byl, že jo, tenkrát v hypeu v tu dobu. No tak jasně. Takže, no a ten Charles teda pracoval jako popelář, kde samozřejmě ale nemáte moc velký peníze. Bral teda minimální mzdu. A aby toho nebylo málo, tak ho zrovna v tu dobu jeho otec vyhodil z domu. Jestli vás zajímá jako důvod, tak tomu tatínkovi už asi ruply nervy, protože jeho synáček mu zničil jeho milovanýho Forda. Mm-hmm. A podle mě to bylo takový ten moment, že už pohár trpělivosti přeteče. Nebudu z něho dělat špatného taťku, že vyhodíš syna z domu, protože ti zničí Forda, ale bylo tam určitě mnohem víc věcí, které byly špatně, tak mu chtěl dát jako za vyučenou. A pozor, to jsem ještě neřekla, to auto bylo nabouraný, když učil tu Carol řídit. Jenže oni úplně oba to neovládali. No jo, prostě jako já s těma sympatizuju. No. To je prostě, a to je průšvih, to je prostě, už jsme zase u toho. No, je to ono. Ty hledáš ty fešáky, prostě ty bad boy, to je konec, že jo? Takže bacha na to. No. Takže to nabourali s tou Carol a rodina tím, že neměla peníze na tu opravu, tak problém, do toho ten Charles prachy neměl, takže všechno špatně. No a v ten moment, kdy ho vykopl tatínek z baráku, tak mu asi nějak muselo rupnout v hlavě doslova. Jeden den, bylo to konkrétně v listopadu roku 1957, tak jel na místní benzínovou pumpu a bylo to v tom městě Lincoln, kde on vyrůstal a on chtěl své lásce koupit dárek k Vánocům, ale on neměl ty peníze, tak si řekl, že se zkusí s tím pracovníkem na té benzince domluvit, že by si to koupil jako na splátky, jako na sekeru. On to na něho fakt jako zkusil, ale ten prodavač ho bohužel poslal do háje. Charles se to samozřejmě naštvalo, odešel z té benzinky, ale po nějaké době se rozhodl, že se vrátí zpátky. Vrátil se zpátky 1. prosince toho roku a dělal to tak, že on přijel k té pumpě, rozlížel se okolo, pak šel jako dovnitř, koupil si žvíkačky, pak se vrátil zase ven, pak tam šel po druhé, zase si koupil nějakou drobnost, no a pak tam šel na potřetí a to už se rozhodl zasáhnout. On totiž v autě, kterým přijel, tak měl schovanou brokovnici, vzal si ji, šel teda na tu benzínovou pumpu a tam byl pracovník té benzinky, jmenoval se Robert Colvert a toho přepadl, donutil ho, aby si sedl do toho auta a odjeli neznámo kam, to ten pracovník absolutně neměl páru, kam jedou. Jemu bylo, kdybyste chtěli vyjet, 21 let a byl ženatej a zrovna čekali s ženou dítě. Zavázal mu oči šátkem a jeli. Co se týče ještě té benzinky, tak když tam byl, tak se pokoušel dostat do sejfu, kam se ale nedostal, tak si vzal z pokladny, si vzal $100, takže jediný co, tak z toho měl jako $100, toť vše. Jeli teda na opuštěné místo, bylo to u nějaké polní cesty, tam zastavil a bez váhání vytáhl brokovnici a toho mladého Roberta střelil bezprostřední blízkosti přímo do hlavy. Ten byl samozřejmě na místě mrtvý, potom tu brokovnici hodil do řeky a jel znovu do města, jako by se nic nestalo. Policie ale to mrtvé tělo našla hodně brzy,
Každopádně byli úplně v úzkých, protože neměli žádný důkazy, který by je zavedli k určitému člověku. A dokonce několik lidí z města muselo podstoupit detektor lži, ale ten Charles tam nikdy nebyl. Na toho Charles se fakt neměli ani malilinkatý podezření. Neměli. Mě by zajímalo, co jí koupil. No oni si těch 100 dolarů užili pak spolu. Jo? Oni to prostě jenom rozhazovali. No protože právě mě bylo matoucí jako to, že šel nakupovat dárek na tu pumpu, že jo? Hmm. Jakože nechceš dostat voněvý stromeček třeba do auta, jako když nemáš auto. A tak kdo víme, co v 57. 58. prodávali na pumpách. Třeba nějakého plišák. Třeba co bylo. V té době teda bylo jeho přítelkyni už 14 a po té vraždě jakoby nic, užíval si s ní života, utráceli společně těch 100 dolarů, který ukradl v té pokladně. Každopádně vražda prodavače nebyla rozhodně ta poslední. 21. ledna roku 1958 tak se stala šílená věc, ale prosím vás, věc, kterou prostě nepochopím. Ten den navštívil ten Charles dům, kde bydlela ta jeho milá. Maminka byla rozvedená, jo, aby jsme věděli. A žila tam teda ta matka, ta se jmenovala Velda, s jejím přítelem, takže to byl nevlastní otec té Keryl. A spolu ti dva měli malou dvouletou holčičku Betty G. Takže tam žili tady ti tři, ta Keryl tam byla s nima. On přijel vážně podle všeho jenom na návštěvu, neměl žádný jako zlý úmysly, přijel tam. A během toho, co byl na té návštěvě, tak s tím nevlastním otcem měl ten Charles nějaký konflikt, který skončil naprosto tragicky, protože během hádky vytáhl Charles zbraň a střelil ho do hlavy, pak ho opakovaně bodal přímo do krku a tím bohužel neskončil. Zastřelil i její maminku, tu střelil do obličeje a její nevlastní malou sestřičku tak bodal do krku a potom ji umlátil k smrti pažbou od jeho zbraně. Ta Keryl tam byla, jo? My jsme jenom věděli. U všech vražd byla, dokonce mu pomáhala odklidit i těla. Ty zabalili do prostěradel, matku odnesli na záchod ven na zahradu, tam předpokládám byla nějaká latrína. Tělíčko té malé Betty tak dali do krabice a položili ji jako kdyby na tu mísu nebo tam, kde je ten otvor na ten záchod. A pokud jde o tělo otce, tak to schovali do kurníku u slepic. Z místa činu ale neutekli. Oni se rozhodli, že využijou, že je volný house a zůstali tam celý týden. Takže ty seš v domě své matky a svýho nevlastního otce, zabije tam tvůj přítel a ty tam zůstaneš ještě 6 dní s těma mrtvolama, který jsou jako na zahradě, jako jinak v pořádku asi. To je trošku creepy. Je to strašně creepy. Byly tam teda celkem 6 dní a během toho týdne tak se samozřejmě párkrát stalo, že někdo jako zaklepal, že nějaký soused lídne návštěvu, ale ta Keryl to vyřešila tím, že tvrdila, že všichni čtyři jsou nemocní, tak by se měli všichni držet od domu dál, byl i vzkaz na dveři, napsala i vzkaz na dveře. Nakonec se ale stavila babi. Babi zaklepala a Keryl samozřejmě nechtěla pustit dovnitř, zase nějaká ta nějaký tady ten výmysl a pohádka o tom, jak jsou všichni nemocní, ale babča měla intuici a tušila, že je něco špatně a řekla jí, že pokud ji nepustí dovnitř, tak zavolá policii. Tady po té návštěvě dostali oba strach, že by ta policie opravdu mohla přijet, tak se zbalili a odjeli z města. Policie do toho domu opravdu nakonec dorazila, babča je zavolala, tam na ně samozřejmě čekal hrozný pohled a celé to městečko bylo hrozně v šoku, to se taky stalo v tom Lincolnu. Protože tady taková věc, trojnásobná vražda se samozřejmě roznese rychlostí blesku po celém tom městě. Lidi nechápali, co se děje, protože to město bylo idylický a teď nevíš, ty brďo, mám se bát o svůj život, byla to náhoda, byl tam nějaký motiv, takže lidi měli strach. Mezitím, co to policie vyšetřovala, tak vraždící zamilovaný pár ujížděl pryč. Zastavil se až 27. ledna 1958 na farmě jistého Augusta Mayera. Ten Charles tady tu farmu moc dobře znal, znal i Augusta, protože jeho otec a tady ten farmář tak společně chodili na lov, když byl ten Charles mladší. O tom je to přijde horší, že toho člověka osobně znáš. Každopádně, když ujížděli, tak jim uvízlo auto právě kousek tady od té farmy. Já jsem se dočetla, že to auto se mělo doslova jako zabořit do bahna a nebyli schopni s tím autem vyjet. Takže tam to auto nechali a šli na tu farmu. Protože říká, hele, tady kousek bydlí známý, tak za ním půjdeme, on nám pomůže. Jenže sebou si vzali brokovnici na tu návštěvu. Hned tak došli na tu farmu, tak Augusta chladnokrevně zastřelili zezadu, tělo pak schovali v kůlně
a se svojí milou pak prohledali teda celý dům, jestli najdou nějaký cennosti nebo peníze. A během toho, co byli na té farmě, tak začali mít trošičku strach, aby náhodou někdo na tu farmu nepřišel a nezjistili, co se stalo. A tak radši hned po té vraždě z té farmy odešli, ale šli po svých, protože to auto bylo zaklíněné v tom bahně. A teď si to tak štrádovali a prchali si a po cestě jim zastaví mladý pár. Ne. Jo. Šlo ne. O Bobbyho Jensena, kterým bylo 17, a jeho přítelkyni Carol King, které bylo 16. Tady ten pár jel prostě z nějakého výletu, měli nějaký rande a všimli si opuštěného páru, tak si řeknou, hele, zastav zlato, pomůžeme jim. No, to neměli tak dělat. Pointa je v tom, že když vidíš 18-letýho kluka, no, nebo 19-letýho a 14-letou holku, tak vás jako zastavila nenapadne, bych. To jsou vrazy. Právě. No. Takže jim zastavili s tím, že jim nabídli pomoc, že co potřebujou, že odvezou, kam bude potřeba. Oni nastoupili do auta a popojili teda jenom pár kilometrů a Charles vytáhl zbraň a namířili na Bobbyho, který musel jet přesně tam, kam si Charles řekl. Zajeli teda na opuštěné místo, kde byl podzemní kryt proti tornádu. Tam byla nějaká bývalá budova, která už byla schátralá a spadla, a zbyl tam právě ten sklepní kryt proti tomu tornádu. Oba dva, jak Bobby, tak i Carol, tak donutil, aby do toho krytu vlezli. Charles pak Bobbyho zastřelil přesně 6x, přímo do hlavy ho střelil. A jeho partnerku Carol tak vyslíkli a střelili taky přímo do hlavy a navíc teda měla bodný rány v oblasti pohlavních orgánů a do toho byla ještě sexuálně zneužita. Já říkám bodný rány v oblasti pohlavních orgánů, ale spíš bych to nazvala, že i, jak to mám říct, i úplně znetvořili, co se týče tamté oblasti. Tady po té vraždě tak ukradli auto toho páru a rozhodli se, že vezmou roha do Washingtonu, kde měl Charles jednoho z těch bratrů. Mezitím policie našla jak mrtvá těla teda té rodiny, kterou zavraždil, tak těla i mladýho páru v tom sklepním úkrytu. Tam je hrozně hezký, jsem přiznat nechtěla, hrozně dobře, že ta policie to měla celkem hodně rychle vyřešený a ty oběti se našly hodně brzo. Když našli ty v tom sklepním úkrytu, tak samozřejmě Charles a ta přítelkyně už předtím byli hlavními podezřelými, protože ta rodina, oni věděli, že tam byli, babička s ní mluvila a provedení těch vražd bylo naprosto totožný. Prostě střelení do hlavy, brokovnice, všechno bylo stejné, takže byli podezřelí. Jak už jsem říkala, tak byli na tom útěku do toho Washingtonu, ale během cesty si to rozmysleli z nějakého nepochopitelného důvodu a vrátili se zpátky do toho Lincolnu, do toho jejich rodného města. A tady se nakonec rozhodli udeřit znovu. Bylo to 25. ledna roku 1958. Ten večer si vyhlídli náhodně jeden dům v lepší čtvrti, kde bydleli bohatí, velice bohatí. A oni nevěděli o tom, kdo v tom domě bydlí. Oni prostě šli, že si ten barák vybrali a prostě random. Vloupali se dovnitř. V tom domě žila Clara Wurt, její manžel Seal a hluchá služebná Lillian Fenkel. Když se dostali dovnitř, tak hned v chodbě Charles zastřelil dozad a do hlavy střelil toho Síla. Potom šel k jeho ženě, tu Kláru brutálně pobodal v oblasti krku, zad a hrudníku a potom přivázali tu služebnou Lillian k posteli a taky brutálním způsobem ji ubodali a ta byla teda navíc ještě pořezaná, kde by si prostě do ní jenom sekali tím nožem. Na tenhle masakr se teda taky přišel celkem brzo, protože další den nepřišel ten cíl do práce, kde měl domluvenou důležitou schůzku a jeho kolegům to přišlo zvláštní, protože to byl zodpovědný člověk, tak se rozhodli to prověřit. Každopádně, když teda přijela policie na místo, tak netušili, co je čeká za dveřma a tam v podstatě hned tak otevřeli ty dveře, tak už viděli ten masakr, to se všechno stalo v té chodbě, co se týče toho síla. Ten útok byl podle všeho hodně brutální a hodně šílený, protože ta těla byla fakt zmasakrovaná. Ne, ty těla byly zmasakrovaný, tak. A ještě ten den se to dozvěděli všichni obyvatelé toho Lincolnu a okamžitě, mě to připomíná takovou až jako evakuaci, že se to dostalo mezi ty místní obyvatelé a v tu dobu zrovna byly děti ve školách a všichni ti rodiče prostě utekli z práce, vzali auta a my vyzvedávali děti v těch školách, aby si je vzali domů. A četla jsem právě jeden rozhovor, kde ten pán, který byl tenkrát dítě, teď už je to dospělý člověk, zažil to. Tak říká, to byly prostě kolony aut, které se jenom táhly po tom městě a rodiče si prostě brali ty děti do bezpečí a nikdo v podstatě nechtěl ani nikam vycházet. Všude byly nějaký hlídky a každý spal doslova jako se zbraní pod polštářem a kdo neměl zbraň, tak mu soused dodal.
fakt ty lidi se hrozně báli. Protože celé to město mělo strach, jako kdy udeří, a v té době většinou to bylo tak, i když je to jako hrozný, tak většinou oběti tady těch vrahů tak byli nějací lidi na okraji společnosti, ale tady už se jako zasáhlo do klidný luxusní čtvrti, kde žili jako prominenti, a už bylo to trošičku pro ně šokující. Co se týče našeho zamilovaného páru, tak ti byli mezi tím už konečně na cestě do Washingtonu. Jenže jeli tím luxusním autem, který ukradli v té rodině, kterou zabili naposledy. Takže nenápadně. Takže hlavně nenápadně. Každopádně auto teda měli, bylo hodně luxusní a navíc teda mělo SPZ-ku, která by je taky mohla hodně prozradit, takže to mohlo poutat samozřejmě pozornost. A tak Charles usoudil, že by bylo fajn si sehnat jiný auto. No a na svý cestě narazili na Merla Collinsna, který byl prostě seděl ve svém autě, prostě tam jenom seděl. Že prostě blbej čas, blbý místo. Přesně. Charles k němu přišel, prostě ho 9krát střelil. 9krát ho střelil do hlavy a teď pozor. Výstřely z brokovnice jsou podle mě hodně hlasitý, hodně, a díky bohu za ty dary to uslyšel zástupce šerifa, který okamžitě přiběhl na to místo. A v ten moment si toho všimla Kirill, že tam jde nějaký šerif. Takže samozřejmě ta svinucha dostala strach, a aby si prosím vás zachránila krk, tak ona běžela s otevřenou náručí za tím policistou s tím, že je rukojmí Charlesa. Nekecej, nekecej, jo. Nekecej. A že ji celou dobu drží v zajetí a že hrozně trpí a že potřebuje pomoc. No mé, tak se k němu otočila zády, frajerka. Hele, ta byla vyčuraná, ale teda. Jak mraky. To jí ale stejně bylo prd platný, protože během výslechu se samozřejmě přišlo na veškeré podrobnosti. Co se týče Charlesa, tak ten mu teda neběžel s otevřenou náručí, jako na hrudník. Charles začal ujíždět v tom kradeném autě a byla to obrovská velká policejní honička, při které ta policie i střílela. A naštěstí ten jeden výstřel, on mu prostřelil ucho, nebo spíš jako ušní lalůček. A v ten moment ten Charles normálně zastavil, vystoupil a přišel v klidu těm policajtům a nechal se zadržet. No tak protože přece nebude ošklivej. Přesně. To dá. Přijďte, to dá rozum, přece se nenecháte zničit v obličeji, ne? Jak už jsem teda říkala, tak Kirill se to snažila uhrát na to, že byla oběť a že ji Charles držel proti její vůli, čemuž soud nevěřil. A tak stála i ona před obviněním z vražd, stejně jako její milovaný. Nakonec teda Charles se přiznal ke všem 11 vraždám s tím, že on tvrdil, že OK, jsme zabila, to byla vždycky sebeobrana. Aha, já, to na ně útočilo hodně lidí, ale. Jako já, když se na to podívám, tam je totiž podle mě úplně nejděsivější věc na tom je ta, v jakým časovým rozmezí to oni stihli. Já jenom vteřinku vydrž. Pátrej. Tady, dívej, tady to mám. V listopadu 1957 jasně. Zabil toho pumpaře a ta poslední vražda tak se stala, nebo ta předposlední 25. ledna 58. Takže oni za prosinec a leden, nebo za necelý 2,5 měsíce zabili prostě 11 lidí. To všechno byla sebeobrana. Jasně, Charlie. Ale holka byla, to byla typická ženská, hele, 14 let to a on. Už se zachovala jako typická ženská. No a po to je to ještě horší, že ty byli ve 14, ano, hrozný. Nakonec se teda k tomu přiznal, tím, že jako sebeobrana, a byl teda i tak odsouzen k trestu smrti, konkrétně popravě na elektrickém křesle. Ta poprava proběhla 25. června roku 1959. Mám tady jeho poslední větu před smrtí. Mrtví lidé jsou si všichni rovni. A to má pravdu. Což má pravdu. No a pokud jde o Kirill, tak ta byla odsouzena na doživotí. Ale? V roce 1976 byla podmínečně propuštěna. To znamená nějakých 20 let, necelých 18, to bylo 59. V 58. je odsoudili. Takže 17 let, no. Tak aspoň, že tak. Právě tady tomuhle páru se přezdívá taky někdy Bonnie a Clyde z Lincoln. Já nevím, na mě to prostě působí, jak kdyby mu jako hráblo. Tomáš prostě tak on zabíjel fakt lidi, kteří mu nic neudělali. To byli naprosto, borec sedí v autě, pic ho. Tím chtěli pomoct. Pic je. Jako, To už pak jste asi tak vyděšený, že jako co jste provedli a odstartovali jste to a pak už se to jako veze. To už se těžko zastavuje, no. A to jsme tady taky řešili, že většinou ten sériový vrah, že udělá nějakou vraždu a teď čeká, co to s ním jako udělá. A většina třeba přestane
ale pak jsou i tací, a víme o nich, kteří se v tom rozhodnou bohužel pokračovat, což byl tenhle případ. No, když nemáte prachy na dárek pro holku, taky nemalujte obrázek. Jo. Nebo ji nechte zahrát písničku v rádiu třeba. No ne, tak chápeš, tak nemusíte vraždit hned pumpaře. Ne, prosím vás. Dneska by se tam stejně nic moc nepořídili, no. Tam asi ne. Tak nějakého plišáka asi jo, ale podle mě plišáky tam furt mají. Ty tam bývají pořád. Ty tam bývají pořád. Tak jo. Tak děkujeme, děkujeme. Vy se nám mějte krásně, zůstaňte na svobodě a naživu a budeme rádi za každý odběr a like. To je jasná věc. A mrkněte taky na zločinožrouti.cz, tam obnovujeme pořád, tak nějak doplňujeme a doskladňujeme náš merch. Tak jo. Jo. Takže zůstaňte naživu, zůstaňte na svobodě a čau příště.